Tak a první otázka je jednoduchá, a to jak se jmenuješ a kolik tě let? Jmenuji se a je mi 19 let. A když jsi řekla, že teďka v úterý se dostala za pastorem, tak předtím jsi byla na ulici? Ano. A jak se dostala na ulici? Já jsem bydlela právě u tety a my jsme se hodně hádali, že byl den před Vánocema a došlo to až do takové fáze, že právě řekla, že mám odejít. A ty jsi byla jak dlouho? Teďka nějaký ty 2 týdny, no. A předtím? Předtím jsem byla právě u té tety, ale jako malá jsem nebydlela s rodičema, bydlela jsem u mojí prababičky, bydleli jsme na vesnici a s ní jsem bydlela nějakých těch 12 let. Potom mě ji odebrali, jakož tam byly nějaké problémy a dali mě do diagnostického ústavu a tam jsem byla nějaký ten půl rok až 3/4 a pak mě nechtěli vrátit zpátky k prababičce, takže mě dali do dětského domova až do... A jelikož to babičku hodně zasáhlo, takže snažila se jezdit často za mnou, ale potom, když jsem jí volala, vždycky jsem jí volala ráno před školou, odpoledne po škole a večer. Když jsem jí jednou volala ráno, tak to nebrala, tak jsem si říkala, že ještě třeba spí. Odpoledne jsem jí volala, tak jsem si říkala, že asi něco dělá, jakož to nebrala. Když to už nebrala ani večer, tak jsem volala babičce, její dceři, že mi to jako nebere. Takže pak mi právě babička volala, že tam jela záchranka a že měla srdeční infarkt. Takže byla pak v nemocnici a zemřela teda. A potom mě přesunuli tady do dětského domova, abych byla blíž rodině a potom po těch mých 15. narozeninách tak si mě vzala právě teta a od těch 15 do teďka jsem právě byla u té tety. Ale nebylo to takové, že by to bylo lážo plážo, ale hodně jsme se hádali, no. Můžeš trochu více rozvést ten vztah s tou tetou, jak se teda dostalo, jak se stalo, že se dostalo až do toho bodu, že tě jakoby vyhodila z toho? Tak já jsem, to řeknu na rovinu, byla jsem hodně velký nervák a mně se nechtělo totiž uklízet nikdy, no. Takže to bylo takový těžký, ale když jsem se snažila, tak jí to nebylo dostatečný. Když jsem udělala to, co mi řekla, tak furt mi říkala, že jsem to udělala blbě a tak. Takže třeba jednu věc jsem musela dělat 10krát a furt jí to bylo málo. A právě teďka před těma Vánocama, tak ona má bolesti se zádama, takže jsem se jí snažila fakt jako hodně pomáhat. Dělala jsem jídlo, vařila jsem snídaní, oběd, večeru jsem dělala. Plus tam bydlí ještě její dcera, který je 9 let. A takže teďka před těma Vánocema jsem chystala všechno na ty Vánoce, snažila jsem se hromadný úklid a tak. A právě toho 23. prosince tak jsme se hodně pohádali a právě mě vyhodila, no. Takže ty jsi vlastně se nedostala k těm Vánocům? Na ten Štědrý den a Nový rok jsem byla venku. Jaký to v ten moment pro tebe bylo? Předpokládám, že jsi samozřejmě s něčím takovým nepočítala. Tak... Nepočítala jsem s tím samozřejmě, protože to byly mé 19. narozeniny, jakož mám narozeniny na Štědrý den. A nejhnusnější teda od tety bylo, že já byla venku, mrzla jsem a ona mi napsala všechno nejlepší k narozeninám. Celkem to zabolelo. A proč jste se hádali s tetou? Neměli jsme dobrý vztah. A co rodiče, proč vůbec jako jsem netrávila čas s rodičema anticky? Jelikož máma s tátou se prý hodně hádali a máma by pak chtěla najít jako nového tátu a zašla tak daleko a trvalo to dlouho, že zašla až jako do Prahy
A potom, když někoho našla, tak mezi tím, než někoho našla, tak byl právě soud a dali mě právě do pěstounské péče k prababičce. A prababička už mě nechtěla právě dát jí do ruky, jelikož když jsem byla fakt malá, tak se na mě v podstatě vykašlala a co jsem pak vyrostla, tak mě pak nechtěla a co jsem už teďka byla dospívající, tak mě chtěla, jakož jsem se zvládala sama o sebe postarat. Ale já jsem nechtěla kvůli tomu, že jsem neměla k ní tu citovou vazbu. A táta si našel taky jinou, se kterou má teďka momentálně 3 děti. A u něho to samozřejmě taky nejde. A ty jsi řekla, že jsi teda vystřídala 2 dětské domovy. Jaká byla tam tvoje zkušenost? Tak zkušenost byla taková, že nebylo to sice úplně jako ideální, ale aspoň jsem prostě byla někde v teple. To mi bylo právě nějakých těch 13 až 15. Tak se zeptáme na něco pozitivnějšího. A jaké máš koníčky? Tak moje koníčky jsou, že ráda maluji, vytvářím, baví mě poslouchat písničky a momentálně ráda chodím jako na procházky s kamarádem, který mi v ty 2 týdny hodně pomáhal. Jeho rodiče mě momentálně úplně nemají v oblibě, ale on mi donášel vždycky trochu jídla a vodu mi doplňoval. A hodně mi pomáhal, byl každý den se mnou venku. Vždycky jsme se šli někam projít, takže já ráda chodím ven, jsem ráda, když mám nějaký nový přátelé, se kterými si prostě můžu povídat a tak dále. Ty jsi řekla, že ráda maluješ, jaké máš, no takhle se zeptám, aktuálně chodíš do školy, anebo ne? Už ne. A skončila jsi v jakém ročníku? Jsem vyučená cukrářka. A nemáš tedy, nebo takhle, a nějaká vize do budoucna? Tak vize do budoucna je, že bych si chtěla fakt najít nějaké svoje bydlení a najít si nějakou dobrou práci. Je něco, na co bys chtěla odpovědět, na co jsme se tě nezeptali? Netuším. Možná na co bys jako použila ty peníze, kdybys nějakým prostě měla víc. Tak to bych si určitě koupila nějaký podnájem, nějaký malý byt, který bych zvládala platit. A vzala bych právě k sobě toho kámoše, protože ten říkal, že taky bych chtěl jít jako co nejdřív od rodičů pryč a domlouvala jsem se s ním, že bychom mohli jako spolu bydlet, mít nějaké spolubydlení. A chtěla bych právě někde tady v jelikož tady chodí ještě v Komenské na školu. A rozhodně by to bylo lepší. No, a ono tím, jak vlastně se tady toto asi hodně se běhlo, hodně čerstvě, tak jako technicky to můžeme ukončit už tady. A zároveň mě zajímalo, ty jsi teda byla 2 roky v tom dětském domově a vystřídali se, ale jako ty 13 až 15 a potom 3 roky u té tety. Mě by ještě zajímalo, jakože máš pocit, že se o tebe nějak stará stát, nebo že dostáváš prostě nějakou pomoc tady od České republiky? No tak kdybych... Já jsem předtím, co jsem chodila do školy, tak jsem právě z úřadu dostávala peníze, ale co jsem skončila školu, tak už ne. A je to teda těžší, ale kdybych měla víc peněz, tak by to bylo opravdu lepší. A rodiče ti platili nějaký alimenty? Rodiče se ozvali akorát na moje narozeniny a třeba mi poslali 1000 nebo takhle, ale to si vždycky vzala teta, protože z toho pak kupovala věci do domácnosti a takhle. A to je nějak jako povinný, ne? Že když jsi nezletilej, tak
když jsi student, tak ti prostě musí rodiče posílat peníze. Tak neposílali. A pokud posílali, tak to posílali právě teď a nevěděla jsem o tom. No, možná mě zajímá, jestli by se chtěla stát cukrářkou, ale Celkem aj ano, hodně mě to bavilo a studovala jsem to právě 3 roky na té stejné škole jako kámoš. Na a měla jsem skvělou třídní učitelku, kterou jsem měla potom i jako mistrovou a měla jsem opravdu hodně dobrou třídu, dobrý kolektiv. Ještě teďka pořád se jako bavíme a jsem za to ráda. Jelikož jsem právě ten tvořivý člověk, tak tam jsem si mohla s tím vyhrát. Například, když jsme dělali ty dorty, tak jsem si s tím mohla fakt vyhrát. Nebo na Vánoce, když se zdobily perníčky, tak to vždycky dávali mě, protože jsem si s tím fakt uměla vyhrát a třeba byla hromada jako perníčků a teďka jsem měla zkoušet, jako aby byl každý jiný. A vždycky jsem něco prostě vymyslela. A bavilo mě to hodně. Teď, jak jsi u toho pastora, tak máte spolu nějakou jako dohodu nebo něco? Jsme domluveni, že teďka, jelikož nemám peníze, že by mi to mělo platit sociální. A potom samozřejmě, jak budu mít práci a budu to moct platit, tak samozřejmě budu muset platit. a je to nějak jako časově ohraničený, že? Že třeba, nevím, půl roku tam můžeš být, nebo to je prostě, dokud se nenajdeš práce. A tam vyloženě bydlí a i rodiny a myslím si, že tam můžu být opravdu do té doby, než budu mít dostatek peněz, abych si zaplatila nějaké vlastní bydlení. Když jsi řekla, že tam byly rodiny, byli tam i jakoby více lidí s podobným příběhem jako ty? To jsem se ještě jich tolik jako neptala, jsem tam opravdu teďka od úterka, jsou 2 dny a ještě se s něma tolik neznám, ale co jsem tam přišla, tam jsou fakt jako i dětské, tam 13letý, 5letý a takhle. A hodně si mě ty děcka oblíbily, protože já jsem pomáhala jako trenérka v gymnastice a tam právě byla moje malá sestřenice v gymnastice, což je dcera právě od tety, teďka jí je 9. A ona právě chodila do té gymnastiky a vždycky chtěla, ať tam jsem s ní, ať se dívám, tak jsem se tam právě domluvila, zda můžu pomáhat jako trenérka. A ty děcka si mě tam strašně oblíbily. Nevím, co je na mě tak výjimečného, že vždycky ty děcka prostě za mnou jdou. Ale co jsem teďka u toho pastora, tak ty děcka fakt jdou za mnou a baví se mnou úplně v pohodě. Já jsem za to samozřejmě ráda. Jo, tak jako, jestli máš nějakou otázku ještě, nebo máš ještě něco napsané? A myslím, že tam ještě něco bude, ale já myslím, že jsi tak pěkně popsal, jakože hodně stručně, myslím, že se tady bude pěkně zapisovat, takže asi Děkuji. ne. A my ti děkujeme za rozhovor. Že?